rano neslýchano, děvčata dnes mají. Strach uděláno, já jsem vena skudlo, pravačku mám stuhlou, děvky křičí orgánem, orgán křičí sopránem, když krvácím nad ránem. Pravačku mám stuhnou, děvky křičí orgánem, orgán kvičí sopránem, když krvácí nad ránem. Mám stuhlou, děvky křičí orgánem, když krvácí nad ránem. Tak takhle pěkně zvesela jsme začali brněnskou tečku páteční noci. A začali jsme rovnou bez úvodního slova, rovnou hudbou, což je asi u hudebního pořadu úplně v pořádku. A obstarala to kapela Vanessa, která je dnešním hlavním hostem. Je to vokalista a kazatel Samir Hauser, známý též jako Bruno Ferrari. Je to Miroslav Papej, známý též jako Mojmír Papalesku. Za bicí teď přišel Jaroslav Stuchlý a za klávesama je též producent Jakub Horák. Dá se hnedka na úvod něco říct třeba ke vzniku téhletý první skladby, Samire? Je do píči. Jo. Dobře organizovaná klupa! Let's go.
zítra hurá, do práce! Tak to byla druhá skladba Vanessy, já jsem Samíra úplně neposlechal, do píče jsem ještě nešel, protože to tady musím odmoderovat, abych si ty peníze zasloužil. Jdeš do píče! Ale... Nemáš popelník? Popelníček. Nevím, tohle je takový jeden velký popelník. Ale samozřejmě nějak to tady strávit musíme, já úplně moc mluvit nebudu muset, protože těch lidí tady hrozně moc, to je asi na těch kamerách vidět. A jsou to všichni nazvaní hosté od Vanessy. Takže mi když tak nějak pomožte všechny představit. Kdo se toho ujme? Běž do píče! Tak, dobře, tak ještě to zkusím já. Tak tady je ostravský trio Schwarzprior, tady je muzikant a zvukový inženýr SM24, je tady výtvarník Pablo De Sax. De. Známý to muž. Známý to muž, je tady šéfredaktor Živlu, LP Fish, je tady fotograf Adam Holý, fotografka Lucie Michnová, je tady Jan Gemrot, výtvarník a jsou tady The Holy Groovers, což je Jana Bránková a Jan Hantl. A jsou tady taky fanoušci Vanessy, kde jsou Kuča a Leon. Jsme bráchové. Vy jste bráchové? No. No, není vás slyšet, musíte si kdykoliv budete mluvit vzít tady ten zelený mikrofon. Už ho klidně berte, tak se ho různě tam předávejte. A tady na té straně červený mikrofon. Čau, a je tady samozřejmě taky tour manažer. Tour manažer? Bresan, čau. Bresan, že jo? Je to tour manažer? Jo. Jo. A jaký tour teďka manažeruješ? Tour Vanessy zrovna. Jo, do Brna, semka. Máme jo, tam Brno Flédu 1. února. Tam máme Ostrava. Počkej, musím dělat. Jdeš do píče! V podstatě asi tak, no. No já ti do píči nepošlu, protože já vyznávám Dalaj Lámu. Co pak tam máme? Máme 1. února, máme Brno Flédu, máme Ostravu, máme Plzeň. Pardubice, měli jsme Chomutov, tam nám lidi házejí drogy na pódium, výborný publikum, milujeme se. Chomutov je dobrý. Furt si to strkejte tak jako před pusu, když budete mluvit. Jo? Dobře, tak já si to tam budu strkat. A Vanessa je... To je berou cigára, nemohl bych jim říct, aby nám nebrali cigára? To si vyřiď, běž si to vyřídit, normálně si to zaříct sám, jsi už dospělej. Běž do píče! Vanessa je taková jako několikrát už znovu zrozená, vždycky s trošku nějakým jiným přidaným jménem k tomu Vanessa. Jako mění se podle toho i nějak ten styl, nebo je to pořád stejný? Je to pořád stejný, ale stojí to čím dál víc za hovno. Ty máš port, nemáš? Mám. Počkej, já to udělám na té Bibli. Yeah. Chceš taky? Ne. No, nevím. Tak já to dám Miroslavovi, jestli odpoví on. Já jsem si vždycky myslel, že když tam je něco za tou Vanessou, že to je něco jiného. Tak můžeme si povídat o drogách v písních, tak jestli... Teď si dáme lajnu na Bibli. Počkej, neblbně, co to je? Ale má tričko Vanessa, má tričko vaší kapely. To je samozřejmě všechno sranda, tohle to je jenom mouka, nebo cukr, nebo sůl. Jo, to je jenom mouka. Jo, nebo kečup. Kečup. Máme tady ještě ten berník? Já si dám teďka tu mouku. Tak já jsem ještě nepředstavil, pojďme zabrat tanečnici Marlen Denis Schmid. Ty vole. Která nám mává. Byl preclík. My nám sebrali koksvoj, musíme šťupat perník, vole, brně, vole. Hele, dobře. Ty volíš ruku potom. Tak já se v této zoufalosti začnu chytat trochu scénáře a zajímalo by mě, a to je možná na Fiše otázka, co to je electronic body music? Co mi tady napsal Pavel Klusák, že Vanessa jsou electronic body music? Hele, electronic body music je druh hudby, který vznikl už někde na začátku 80. let, jestli se nepletu, o tom by ti určitě řekl víc Mirek nebo Mojmír. Nebo já. A nebo Samír.
A tahle hudba je prostě tvrdá, elektronická, nějakým způsobem nahradila tvrdou kytarovou hudbu. A veze sebou spoustu věcí. No. A Jovane se jako první, kdo s tím tak přišel? Třeba na začátku 90. let? Myslím si, že možná je první, ale určitě nejvýznamnější. No. Určitě jakoby Vanessa vždycky byla kultovní kapela vlastně od začátku. Já jsem se dřív spíš motal okolo kapely Gun Dreams, kterou měl Mirek, jakoby boční nebo vlastní. Tu měl s SM24, je to tak? Přesně tak. Aby jsme chápali ty pavouky postupně tady tak jako rozklíčovávali. A Vanessa vždycky byla takový pražský kult, ke kterému my jsme vzhlíželi, ale myslím si, že ten poslední album je takový dovršení toho, co jakoby chlapci zamýšleli. A cítíte to taky tak, Mirku, jako završení? Poslední CDčko, Antidotum? Jo. Sorry. No já nevím, jestli to je završení a od každý desky vždycky si nejsem jistý, jak to bude dál. To znamená, teď je to završení, pak to bude zase pokračování, pokud dojde k pokračování. Jo. Jinak, co se týká toho, tak Gun Dreams vlastně byly jedna z těch prvních kapel, která hrála tady Electronic Body Music a zároveň s Vanessou. No, takže my jsme se znali vlastně z konkurenčních kapel, že jsme si navzájem škodili a pak to došlo tak daleko, že jsme se zase spojili. No. No. Jste se spojili a proč jste se zase znovu spojili? Ne, tak nejdřív jsme si škodili a znáš to, co se škádlívá, to se rádo mývá, takže tak nějak to bylo. No, my jsme kdysi hráli, si pamatuju, Gun Dreams a Vanessa, my jsme vlastně konkurenční kapely v těch 90. letech a hráli jsme, někde byl klub Pavučina na Petřina a papež se ožral a chtěl nám přeřezat kabely od synťáku. Ne, ty vole. Ty máš mikrofon, jemu dáme, abyste se mohli hádat. A šel nám přeřezat kabely a přeřezal svoje. No, to bylo obráceně, to byl Rodney, vole, který měl vždycky tyhle ty problémy. Není, no to právě proto to říkám. A ten to chtěl přeřezat, pak si přeřezal ty svoje. Ale když jsem se ptal trochu na ten vývoj, že jako samozřejmě ty témata jako jsou jasný takovou nějaký jako krutostí, drogama, smrtí a věcma na hraně a chápu, že to ne, muselo... Ne, tak není, to je prostě normálně jako víš co, to je filmová tvorba, tak je převedená do muziky, prostě to jsou scénáře. Ale to je tak jako normálně, jak se všichni chovají a všichni přestírají, že se tak nechovají. Tak my jako to nepřestíráme, protože to neumíme. Jo, že my jak to začneme přestírat, tak jsme prostě mimo. Nám to nějak nikdy nešlo. Jo, já jsem ještě nedopoložil tu otázku, že vlastně... To je úplně jedno. My prostě nejsme pokrytci, my to neumíme. My jsme čistí lidi. No to vy tady všichni jste zmrdi, vole, který jako si dávají lajničky, vole, na záchodě, vole, chápeš? Dopolož to. Nechte to kolovat. No, říkej něco, ty jsi takový hlubší. No? Počkej, tu manager, ten má omezový repertoár. No tak jo, tak... No to nedám, ty vole, holko, ty vole, já to jsem tě chtěl pozvat na večer, že já mám rád těho prdele, vole. Nána. Já myslím, že všichni... Moment, všichni chceme slyšet něco zajímavého, tak pokračuj. Děti, jo, já... Ty vole, moc do mě nebouchej, nebo nějaký přísknu takovým způsobem, že jsi dohrál, kamaráde, jo? Přísknil! Počkej, ne, teď nemám čas, teď zkouším vymyslet otázku, na kterou se dá neodpovědět, běž do píči. Jo, tak možná moc nemluvme, a běžte hrát asi, ne, když jste na to hraní. To bylo nejlepší, běžte zase, dejte další písničku. Co to bude, Krev Teenagerů? Já bych to dal uvíst jednomu z fanoušků, jak by to... To už mi smetlo. Jimmy Jones. Jo. Co na ní chceš uvádět? No mě to nesmetlo. Nevím, jak by... Něco řekni, když jsi sešel poprvé, jaký máš to zážitek? A proč tady seš? To je tuším 94. To je ještě Rodný. Jsem tady, protože s nima poslední dobou asi 10 let jezdím. A jako furt úplně všude? A ten Jimmy Jones, tam je to největší evangelium, co celou dobu ta Vanessa zpívá, to uslyšíš.
našel štěstí. Smrdí to jako síra. Čili se potkal s pár. S mohyma nebo s ďáblem. Kraja na žlutá řeka. Sedm se to vcí čeká. Jimmy John, Jimmy John. Jimmy John, Jimmy John. Tak já jenom připomenu, abych pořád já neskytával jenom tu odpověď, běž do píči, že taky se můžete ptát vy, diváci, a to dotazama na Facebook a na Twitter hashtag Teckanoci a na Facebooku taky Teckanoci a Johanka tamhle za stolem bude vybírat ty adekvátní dotazy a ptát se tady kapely, která se může vrátit sem k nám, protože by bylo dobré teda klíčovat dál všechny ty vztahy, které tady jsou mezi těma lidma, protože si je všechny nazvala Vanessa.
A já zkusím ještě předtím dokončit tu otázku, jak jsem předtím nedokončil, na ten vývoj od těch 90. let do dneška, jestli tam nějaký pozorujete, jestli se projevil nějak vyšší věk, nebo ne? A myslíš, že se tady v Brně dá se na koks? To musím ještě pokrát. Nebydlím tady, nevím. No tak všechno se zrovna zlepšilo s příchodem producenta Johna Freera, který opravdu nás spoustu věcí naučil, a nejenom co se týče hudby, ale vystupování, třeba to do piči, to mám vodně, jo. On mi to říkal norsky, doufám, že jsem to dobře pochopil. Nicméně to je producent, který dělal první desky Depeche Mode, dělal Jezu, dělal Nine Inch Nails první desku, White Zombie, dělal všechny soulovky Petra Murphyho, já nevím, jestli to lidi znají, tady to moc asi známý není, ale je to prostě špičkový producent. A A on si vás našel, nebo vy jeho? My jsme si ho našli, protože my jsme dělali tu comebackovou desku, která vyšla někdy před 4 lety s Alexander Hacke, to je člověk od Einstürzende Neubauten. Já nevím německy. A ten chlápek prostě... takhle ta berlínská scéna se strašně přeceňuje. jako Češi to mají rádi, ale je to prostě to je parta takových příživníků, povalečů. Oni tam Češi rádi jezdí a hrajou si na takový ty 80. leta, kdy tam prostě byl ten Nick Cave a Bowie a teď je to úplně jinak, jo. Teď je to takový Polsko spíš, trošku Rusko, prostě všechny ty kluby patří Rusákům nebo Polákům. Berlín je takový jako velkoměsto pro chudý. No a my jsme tohle... No my jsme v tom ještě neměli moc jasno a oslovili jsme tady toho Hakeho a to se prostě vyklubal úplnej debil, no takže... většina věcí se nám přišla. Jako dvě věci jsme použili od něj, ale většina těch věcí prostě nebyla použitelná. Tak on nesplnil vaše očekávání. Takhle, on má jako manželku, prostě Američanku, která mu dělá manažérku. A prostě založili spolu skupinu. Nejdřív dělali turecký disco a teďka dělá nějaký umělecký projekt. Jak se to mě nepamatit? No prostě něco hrozného. A to je pravda? Jo, je to pravda. No a my jsme prostě nevěděli tyhle ty všechny souvislosti, protože jak jsme z toho východního bloku, tak jsme znali akorát ty Einstürzende Neubauten, tak jsme si je prostě jako oslovili. Dali jsme mu 2000 euro za jednu písničku. Jako prostě a toho navedla ta manželka prostě. A pak jsme zjistili, že ten chlápek se normálně vybral od nějakého labelu prachy a schovával se tady v Meat Factory před ním. Utek prostě do Čech. A jako, když se utíká do Mexika, tak z Brně utíkají do Čech. No a... Prostě bylo to peklo, jako my jsme sice předstírali, že to celý produkoval on, ale my jsme to vlastně produkovali sami. Akorát dvě písničky, když mě udělal dobře, to byly Zrcadla a... To bylo na začátku totiž. A my nevíme vůbec, co se mu stalo a nechtěli jsme to ani zjistit, protože ta manželka byla šílená úplně. To byla prostě taková ta americká... Yoko Ono, prostě, která prostě toho chlápka prostě úplně ovládala, ten byl úplně nešťastný a prostě byl to nějaký. No nicméně, to jsou všechno povaleče, je to všechno takový jako blešár na ten Berlín. Češi k tomu vzlížejí, ale je to úplně na piču, jako opravdu. A ještě to smrdí strašně. Takže jste se poučili a na tu poslední desku už to dopadlo líp. No my jsme Pavel Zelinka z rádia Wave. A ze Sanctuary nám dohodil právě, nebo ne dohodil, ale upozornil nás na Johna Freera, který vlastně udělal spoustu desek, na kterých my jsme vyrostli. To znamená třeba ty první naniční desky, jako to my máme nejradši dodnes. A ten chlápek nám prostě normálně podepsal, napsal jsem mu na Facebook, on řekl, že jako všechno v pořádku. Já jsem s ním nejdřív udělal prvního, teda toho posledního Bruna, ten Vaudeville. On mi tam udělal asi 4 věci, chtěl za to 600 euro za písničku, to jsem řekl, ty vole, 600 euro, to je levný. No a přijel tehdy a nějak jsme se skamarádili a teďka vlastně tuhle tu desku nám udělal za 300 euro za písničku, že nás celá deska stála 3000. Což byla 1,5 písničky od povaleče Hakeho. Ty brďo, na to příští už bude chtít třeba jenom 100 euro. Tak já bych hrozně rád, aby si to tady lidi uvědomili, že ten Berlín je velkoměsto pro chudy, je to blešárna. Vůbec jako na to nespolehejte, je to prostě jako kdybyste jeli do Polska, nebo už to nemá vůbec žádnou hodnotu. Horší, no. Takže a John Freer bydlí v Norsku, vzal si Norku, jestli ho teda nešťastný, ona je skvělá, ale v tom Norsku je hrozná zima. On
celou zimu posílal e-maily lidem, co bydli někde na jihu, aby ho vzali domů. No. A je to skvělý chlápek, jako on byl vlastně producent 4D, on produkoval všechny ty kapely, co tam měli, produkoval. On byl hlavně členem těch Dismortal Coil. Dismortal Coil, co byla vlastně 4D kapela, že jo. Cocteau Twins dělal, pak dělal Mute, Depeche Mode, první desky. Ale mě je to super, ale mě je to super chlápek, jako víš co. Aby jsme neříkali jenom, že je super, on je prostě fakt profík. My jsme u toho Alexe trošku podcenili to, že on není jako producent v tom pravém slova smyslu, kdežto ten John je producent a produkoval právě všechny ty desky, které my máme rádi. A teďka já tam jedu v Norsku, jsem na Vili Rybí steak. Jedu... No, protože to je vegetarián, jako my všichni. No ale já jsem chtěl ochutnat Vili Rybu, tak mě tam pozvali. Teda. Ne, on je výborný, on je fakt jako s nimi prdel hrozná. My jsme byli nějaký restauraci a tam měli piraně. A ten chlápek tvrdil, co tam obsluhoval ty piraně. Říkaj, co to říkal, že nějak nejsou nebezpeční, jenom když jako snad za úplňku, jak je nesmysl. No a on chtěl tam dát ruku a to už nechtěl a nabízel mu 100 euro, 200 euro a pak když mu nabízl třeba 500, tak bylo jasný, že kecá, že jo. A no, to je válka o trumny, to máš z toho. To je citát z té války o trumny. Možná by posluchače, abych tady do těch tvých historiek taky vnes trochu edukativního módu, zajímalo, jak vlastně ta spolupráce s tím frajerem probíhá. To probíhá tak, že ten, kdo dává dohromady tu muziku, v tomhle případě týhle poslední desky to byl Mojmír Papalescu, tak vlastně on to pošle celý po stopách a zároveň složený a ten frajer to různě upravuje ty zvuky, rozmíchává a to je vlastně ten jeho hlavní podíl na tom. A i takový člověk, který té muzice vůbec nerozumí jako já, tak tam slyší ten rozdíl. No tak on hlavně spoustu věcí vyhodí, že jo? A co je důležitý, že prostě člověk se necítí blbě, když mu vyhodí něco, na čem by alkohol pil, protože on tam vždycky dá něco zajímavého. My jsme totiž, jak jsem si udělal toho posledního Bruna, tak už mi byl blbý s ním dělat zase tu Vanesu. I když jsem viděl, že by to bylo dobrý, ale... Tak jsem zkusil producenta Marilyna Mansona. A jako nikdo se neozýval, tak jako jsem napsal Frejerovi nakonec, jenomže ve chvíli, když jsem napsal Frejerovi, se ozval producent Mansona, že teda jo. A navíc jsem zjistil, že mají společnou manažerku, takže jsem se trošku bál, že si to nějak řeknou. Naštěstí on je někde v Kalifornii, ten je v Norsku, takže zase taková komunikace tam neprobíhá. A hele, když takhle, jako už musíte jít hrát další písničku, ale když takhle napíšeš producentovi, že bys rád, aby ti produkoval desku, tak mu pošleš co jako o sobě? Hele, samozřejmě, jako máme spoustu věcí, na které jsme vyrůstali a napsali jsme výsledem. Ale tenhle ten člověk se nám ozval a normálně s náma komunikoval, což jako už je znamení toho, že... Jo, a mě zajímá, pošleš mu nějakou své minulý věci a to, jo. Co máš rád, a on si z toho udělá nějaký obrázek a řekne si, jo. Víš, to taky není tak, že ho prostě zaplatíš a on ti to veme. Musí tam být nějaký sympatie a musí se mu líbit to, co děláš, jo. A tady to prostě, je to... Znáš to, když najdeš dobrýho kámoše, dobrou holku, občas to vyjde. Já jsem slyšel, holku, že ten Hake říkal, že se mu to nelíbí, ale že to stejně veme. To jsem se doslech pak. No, tak jako to je jiný přístup, že jo? No, Hake. No, ten říkal, že se mu to nelíbí, že jo? No já jen, že ten tyhle z nás vytáhl 2000 euro za písničku. To, a pak se vál prděl někde. Jako, tyhle. A ze který desky teďka zahrajete další? Zase z týhle, myslím. Já nevím, co budeme hrát, asi něco... Což jak mi to hne v hlavě. Posledního Jimmyho Jonesa, tak to jsou ty 90. léta. No, Jimmy Jones je ještě starý. A teď krev teenagerů. Tak to je novinka. Nenávidím teenagery. Řekne něco fanoušek. Řekne, ale vzal mikrofon. Řekni něco. Už ne. Já nejsem fanoušek, já jsem živič. Ulice ožily děkotem dívek a chlapců. Ze slušných rodin a z přehledných otců. Nerozeznávám bílý od černých. Jsou jeden jako druhej. Dokonalej šmen krev teenagerů, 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 krev teenagerů,
jednoduchosti. To včas, když jsou těla v rozpuchu, dá všem jasný signál, vyhodit je do vzduchu. Kapela Vanessa. A pojďte zpátky, protože si teď pustíme ty, o kterých jste mluvili s velkým obdivem, a to jsou Nine Inch Nails. První klip. Going to get
Pro Vanessu je evidentní důležitá i ta výtvarná složka, protože tu tady VJujou naši dva živí VJové na život, což je vlastně princip toho VJingu, takže to nemusím tak opakovat. To se třeba nějak proměnilo, ta vizuální stránka? Takhle vlastně celou image se týká videoklipů nám dělá David Ján, který tady není, který je dneska na Swingers Party. On dělá burlesku, ne, že by tam dělal, tak se, nemůžu říct, čo ustal. Mrdá? Ne, ne. Můžeš, no, takhle. No, prostě oni tam předvádí tu burlesku. Potom jo. Fotky nám všechny dělá Adam Holý, který prostě, víš co, my se známe. My si říkáme, že děláme vždycky s těma nejlepšíma, ještě jsme nikoho lepšího, než on nenašli a všechno to jako osud. Taky jsme se někde setkali s Yeti na nějakém mejdanu a... Ne, v letlenských sarech, si to už pamatuju. No a pódium a všechny vlastně rekvizity nám dělá Pablo de Sax, což dáme ten člověk, který se mu stala taková hrozná věc, mu se rozcházel s holkou. A normálně, když se rozcházeli, tak jí udělal dvojčata. A pak mi říkal, vystříkal se mi to na záda. No a prostě, a ty dvojčata jsou strašně zlí. Tak zůstaňme u té výtvarné stránky, když tady mám tolik výtvarníků. Čili ty jsi autor té rozřezané ženy, která tamhle je vlastně na podiu. Tak to bylo vlastně zadání. Zadání bylo původně vlastně k tomu projektu Vanessy, že to bude v Rahunovo doupě. A tak vlastně z toho se vycházelo. Že se tam bude vlastně jako všechno takovým temným, potemnělým, tónu je vlastně, jakým se Vanessa pohybuje. A vlastně z toho vyplynulo, že vlastně to bude, budou to roza figuríny a drobný. A každý út v igeliťáku, koukám. To je vlastně, jsou zbytky. Jo. Zbytky a co to je za materiál výtvarnej? Je to v podstatě plastová figurina, rozřezaná a pojednaná tak, aby splňovala zadání. A jak došlo k tomu setkání? Když říkal Samir, že si vybírá vždycky ty nejlepší, tak to my se se Samírem známe asi od druhého. My jsme dělali kabaret spolu, Zlatá kozačka, kde jsme vlastně účinkovali úplně všichni. My v tom kabaretu, já myslím, možná pamatuju, že jsme dražili důchodce, dělali drezuru postižených lidí. To trvalo 2 roky a myslím, že pro nás to byly hrozně krásné 2 roky. A to byl Pablo i na jevišti? To byl Pablo i na jevišti? Jasně, Golden Jiřina. Stará porno. Oni Jan Gemro tam byl, tuším, že hrál Himmlera. Jo, to jsme dělali teďka, comeback, Zlatý kozačky, to bylo, jak se to jmenovalo? Diskohorečka Třetí říše. A tam právě Honza, protože Honza je žij, takže on může hrát fašisty. Takže on hrál jako hlavního nácka. Aha, Honza se k tomu teď nemůže vyjádřit, má mikrofon, tak ještě Pablo, doříkej to tak, a kde pokračuje ta spolupráce? Figurinu si rozřezal? Tak my jsme dělali spolu vlastně Zlatou kozačku a teď se děláme na té scenografii tý, pro Vanessu. Nebo vlastně i pro Bruna Ferrariho, nejen pro Vanessu. Tak nám se to hlavně důvod se scházet, což je jako hrozně důležitý. Tak my se všichni známe hrozně dlouho a vlastně i ty koncerty a všechny tyhle ty aktivity, které máme, jsou důvody pro to, aby jsme se pořád viděli, jo. Je to takový maják, si říkám. No, mě hrozně vadí, když mizejí lidi. Někdo se třeba ožení, nebo někdo prostě zmizí, znáte to určitě všichni. Je to a prostě ta Vanessa dělá takový ten maják, že je čas od času prostě uvidíš na tom koncertě. Tak krásný. My se známe už z Valdic právě, tam začala. My se známe se Samírem z Valdic, tam začala naše spolupráce. Ne, Mirku, my jsme se potkali, ty jsi naboural před tím barákem v roce 89. Zazvonil mě u baráku, ale mě to připadalo, že má volant naražený na hlavě. A byl roztrhaný, bylo to vážný, řekni. Jo, tak bylo to vážný, prostě můj spoluhráč z kapely normálně nosil brejle a chtěl si zařídit. A tak je neměl, jsem netušil, vzal to auto moje a rozsekal ho úplně CG z Černého mostu, osvodil a jel rovně místo, aby zatočil. Ty jsi vyrazil zuby, že jo? No, ty horní. Ale udělal jim to dobře hrozně. Jo, fakt? Tak komplet umělý? No, horní. Tak to dej na kameru, no. Ty lidi vypadají jako králík většinu, všem dělají toho, to má dobře udělat. To je dobrý. A to nedělá Pablo. Ne, takhle. My jsme se v té době ještě neznali v podstatě, nebo jsme se znali, ale ne takhle. Takže kdybych to bejval věděl, jak je dobré, jak si nechám zuby samozřejmě dělat u Pabla.
to doporučuju ještě dalším lidem. Nebo Libor Krejcar. Ale on má hodně kšeftů, takže mám možná. Právě Pablo Krácen, kromě zubů děláš a rozřezaných figurín toho, on má zelený. Toho děláš daleko víc. Já si samozřejmě pamatuju na design bloku výstavu domácího umění a to se furt jako rozjíždí dál a dál. Pokračujeme neustále, jako sbíráme dál. Už to není sice tak intenzivní, jako to bylo v těch počátcích, protože už si vybíráme. Už máme dneska asi kolem 1500 předmětů. V době design bloku smění asi 400. A tehdy to způsobilo takový velký boom, že jo? Jenom aby si lidi třeba, co to neznají, dokázali představit, popiš jenom tady, co máme na stole. Tak, to, čím my se zabýváme, tak to je vlastně to, co si lidi vytvářeli od roku 48 do roku 89 vlastníma rukama pro svý domácnosti. Pro to domácí umění, že to je vlastně domácí, jako nejak v tom teritoriálním. Tak hrozně seriózně, vlastně, ale ty jako, příhody, když mi ty báby nosily vlastně ty upatlaný švejky a chtěli za to litra, Pablo s nima před nádražím střed smlouval, aby mu to dali třeba za 2 kila. To je jiná historie. Že vlastně jsme to teritoriálně omezili na Československo. Že to nezbíráme to, co vzniklo za hranicama, protože za hranicama byly trochu jiný podmínky. Ne, v Rakousku, tak jasně. Ne, protože tam vlastně to, že někdo něco dělal rukama, tak se snažil to prodat. Takže tady ty lidi to dělali vlastně. Tady jsou asi o to, že takže to kradli v práci materiál. A podmínky jsou teda, že to není vlastně výtvarně vzdělaný člověk a že to, že to dělá ve volném čase a ne dělá pro to, publikum. Nedělá to na kšeft, to je další věc. Ten je krásný. Já jsem tam takhle, kdo měl něco takového doma z vás? Já to dávám jenom na zabrání. Jo, room size bylo taky spousta. Když vy se nikdo nepřiznáte. Já to neměl. Tohle jsem měl doma. Tohle si pamatuju, že jsme měli doma. Mochomůrku. To myslím, že je hodně dobrý téma, že bychom se k tomu ještě měli vrátit po tom, co nám Schwarzprior zahrajou první písničku. A diváci by se mohli přihlásit, že to nemají. Přesně tak, diváci, pište na Facebook a na Twitter, že máte doma. My jsme si dělali kondomy ze střívek. A Schwarzprior. Jasně. Kdo chce napít, za mnou. Aha, ještě jim to nehraje, tak ještě si můžeme o tom pomůžit. Hegeleho náladě sledujou lidi. Vidí se vkusem pro zvláštní krásu. Hegeleho náladě sledujou lidi. Vidí se vkusem pro zvláštní krásu. Fotěj do vod, nemocný maso! Fotěj do vod, nemocný maso! Kabelky Mein Kampf, obrácený kříže! Kabelky Mein Kampf, obrácený kříže! Kabelky Mein Kampf, obrácený kříže! Modum extravaganci, maniere! Modum extravaganci, maniere! Modum extravaganci! Sledujou lidi, vidí se vkusem pro zvláštní krásu. V peklehu náladě sledujou lidi, vidí se vkusem pro zvláštní krásu. Fotěj do vod, nemocný maso! Fotěj do vod, nemocný maso! V peklehu náladě sledujou lidi, extravaganci, maniere, modu, extravaganci, maniere. Begleho náladě sledujou lidi. Begleho náladě sledujou lidi. Thank you.
Bára. A pojďme se ještě vrátit tady ke švejkům ze zátek. A rozumím tomu teda dobře, že to sbíráš jenom do roku 89, že to končí revolucí? V podstatě jo, protože potom nastaly jiné podmínky i tady v republice, i v domácnostech, takže lidi se začali kupovat věci v Bauhausu, v Baumaxu a podobně. A už vlastně jim nezbývá prostor na to, aby stvořili něco vlastníma rukama, což je hrozná škoda. Protože ten produkt průmyslový, sice podobného ražení, nemá nikdy ten dotyk toho nechtěnýho, jako je v tomhletom domácím umění. A ty jsi říkal, že to vzbudilo zájem a začali ty lidi vědět, že to má nějakou hodnotu a začali chtít jako vyšší ceny. To bylo vlastně, co se nám stalo, že jsme, když jsme dělali ty první výstavy, a vlastně do dneška to tak trvá, že když někde vystavujeme, tak ty lidi chodí a říkají jako to mám doma spousty, to vám přinesu, my to budeme stejně vyhazovat. A potom, když zjistí, že to je výstava, že to vlastně jako možná má nějakou cenu, myslí si, že to mají ukrytou nějakou hodnotu a buď to zvednou cenu tak, že to je neúměrný, že chtějí za zátkový zajíčka třeba 500 korun a podobně. A to už my jim nedáme, samozřejmě. A oni to... Když taky nějakého spíchnu. To je vlastně zajímavé, že jako to umění si s tou udělal teď tím výběrem, ne? Protože oni to fakt dělali jako pro domácí použití. No, tak jako já to beru jako, že to od slova že umění je vlastně jako od... je vlastně takový jako muž a umění jeho dítě. Takže vlastně jako od toho umění je vlastně blízko k tomu slovu umění, a když někdo něco umí, tak to zkouší ty hranice. Mukařovský vidět řekl, že tam je důležitá záměrnost a nezáměrnost to umění, že jo? A to nebylo záměrný. Já si myslím, že oni záměrně chtěli vytvořit něco hezkýho. Jo, to je v tom něco jiného, že jako někdo si vyrobí jako kutil, dělá něco, aby to sloužilo. Ten vyrobí sekačku třeba z pračky. Ale člověk, který prostě vytvoří starý vánoční stromeček s třema trpaslíkama, nebo s ptáčkama, nebo s králíkama, už přece nad tím uvažuje jinak. I tam musí do toho dát ten tvar i... To omalovat. Zeptal Pavla, če mě to zajímá. Viděl jsi nějaký podobný sbírky jiných národů? Myslíš, že by se na základě toho dal definovat nějaký estetický kodex Čechů ve srovnání s Rusama, ne. S Rakušákama? Právě, že nic takového neexistuje. Já jsem jedinkrát jsem viděl v televizi, že si někdo dělá něco takového v Rusku. Viděl jsi někdy za poslední rok nahatou žen? To si teď zrovna tam za tebou jedna sedí. Ale si žijí nevšim. Ano, poslouchám. A viděl jsem, že v Rusku sbírali nějaký lidi, kteří bydleli u železniční tratě víčka od PET lahví. A říkali, že strašně dlouho čekali, než tam někdo vyhodí PET lahve s černým víčkem. Předělali si na dveře kohouta, obrázek kohouta a chybilo jim oko. Má to určité magické kohouta, takže... černý víčko, kohout. To si myslím, že ty Rusové takhle nemají. Kdyby Pavel pálí zvonou kořálku z hoven. Ty v tom žijou. Jo, hovnovici. Jasně, myslíš, že to tady fakt je, nemá... Tady je jakýkoliv inteligentní rozhovor. Já jsem viděl hezkou věc, teďko nedávno. Ze zátek právě, z pivních vršku, jak říkají na Moravě, tak nebo v Čechách říkáme ze zátek. Tak, že to dělají v Africe, jsem viděl saxofon krásně vytvořený právě ze zátek. A spíš si říkám, že to musí mít nějakou paralelu v dnešku, ale asi to není jako tohleto, ale něco, co člověk dělá jenom ve volném čase, jenom na to, aby bylo hezky, to něco taky bude, ne? No, já bych do toho vniknul. Já si nedovedu představit, že bych... Já bych do toho vniknul. Tohle to všechno my známe s Pavlem, ale mnohem zajímavější věci s Pavlem jsou, že mu se narodili satanistický dvojčata, který dokážou, ale to je jako... To musíš potvrdit, protože... A teď to řeknu, a nikdo mi to nevěří, že umějí líst po stěnách na strop. A to řekni. Řekni to. Teď do toho vstupí Schwarzprior, druhou písní. Lezou na strop. Schwarzprior, lezou na strop. Thank you.
krve otče, matko krve otče. Matko krve otče, matko krve otče, matko krve otče. Matko krve otče, matko krve otče, matko krve otče. Tu se mas abortar, tu se mas abortar, tu se mas abortar, tu se mas abortar, precisi bruxosi, precisi bruxosi, precisi bruxosi, precisi bruxosi. Wszystkim ludzie się spasą, wszystkim ludzie się cni, wszystkim ludzie się spasą, wszystkim pić ten i zbi. Wszystkim ludzie się spasą, wszystkim ludzie się cni, wszystkim ludzie się spasą, wszystkim pić ten i zbi. W kusie masa portal. Se ma saportal, vkuse ma saportal, vkuse ma saportal, vkuse ma saportal, praci si průchozí, praci si průchozí, praci si průchozí, praci si průchozí, všichni budeš jen z masa. Шестни по десятки, шестни по десять масок, шестни птички. Skladba Schwarzprior. My jsme tady zatím zjistili, dneska už nikdo nedělá domácí umění, protože jednak na to nemají lidi volný čas a jednak už se tak snadno nekrade materiál. Schwarzprior jsou z Ostravy a proč jste si vybrali zrovna je? My jsme se jednou strašně světovali v Národním divadle na nějaký akci. Jak se to jmenovalo, kluci? Na nějaký famu festival. Já jsem tam byl s Brunem a oni tam byli. Famufest? Jo, je to možný. Něco arďáckýho, ty vole. No a prostě najednou přišli chlapci a víš co, jako feťáci se poznají mezi sebou. Jo, že my najednou jsme si říkali, to je hrozně hezký, ono to lidi nechápu, ale je to hrozně krásný, jako když si řeknete, co máš. On ale tam bylo úplně na hovno, ty vole. Nebo něco má, hovno, nebo něco má jako no. Úplně. Čo, jak se máš, co máš? No a vy jste všichni z výtvarné školy, že jo, původně. A to je nějak jako, to tak se hodně kaděje, že všichni, hodně jako muzikantů jsou jako výtvarníci a je to proto, že to propojou? A jakým způsobem to propojujete? Trošku stydějí, no, jako já nevím, vole, jako já nevím, vole. Nějak jako v poslední době to je jako, málo kdo? Jako některý, jo, některý ne, jako. Takže nechceme dělat žádný obrazy a nic, tak se pokoušíme o tohle. Hele, ono to bylo tak, jakože my jsme nejdřív dělali posranou galerii. Vlastně tak jsme si dali jako dohromady jako parta. Hele, asi takhle, měl bys rád Boudníka, kdyby byl z výtvarné školy? Koho? Boudníka.
Kdyby byl zvítaný školy, vole. Je to zpěvák, Vodník byl z Čeka, ne? To je zajímavý, protože říká, že nechcete dělat obrazy. Mě jsou teda všichni výtvarníci taky velice... Ale ty vole, vy nevíte, kdo je Boutník, teď jsem zjistil, že jo? A to byl součást toho, a ne vyhraněná záležitost. Jasně. Ale i když teda od Jana Gerota, já jsem koupil některý obrazy. Jan Gerota je výjimka, vole, protože fetuje. Když se pohybuješ prostě v té jako sféře, tak ty vole, tím víc ti to přijde úplně na hovno. Mě taky. Na té vernisáži. Jeden odejde, všichni ho pomlouvají. Vrátí se, odejde druhej, pomlouvají ho. To je strašná pakáž. Já mám asi 22 vodníků, toho si vážím. To je ending story. Ale Bresone. Máme tam, Johanko, něco od diváků? Bresone. Hele, kluci, na vás od diváků dotaz. Je tady třeba dotaz od Filipa Prudíče z Facebooku. Mimochodem vzkazuje, že tečka je fantastická a chce se zeptat frontmana Vanessy v Klobouku a z Holí. Jaký má názor na tvorbu Dariny Rollins a básníka Vladimíra Holana? To je Rejže. Samire, ptají se ty na Darinu Rollins a Vladimíra Holana. Já jsem se jednou... bylo to v roce, myslím, že 97. Odvezli nás, přepadli nás Kennedy v Novém Jičíně, já to zkrátím, a odvezli nás na hotel do Nového Jičína, někam prostě do hor. A já jsem si dal trošku pika předtím a byl jsem nadržený a hledal jsem pořád nějaký porno a tam nikdo nebyl. A našel jsem v kotelně fotku Darinky Rollins a Hany Zagorový. A honil jsem až do rána nad Hanou Zagorovou, takže mně se prostě ta Darinka moc nelíbí, mně přijde taková jako upatlaná, snaživá, ale jako, kdežto Hanka, ty vole, jako, tam měla dobrý roky, jo. No, teď už samozřejmě bych do toho nešel. Jako, a jaký to bylo zase... tvoje setkání s Vladimírem Holanem teda v tom případě? Holan to je nějaký místní, jenom co o něm vím, že to je nějaký místní levičák, co strašně smrdí. Jako brněnský? Ale to je fakt jako jediný, co vím. Ne, Vladimír Holan nemá svůj, nicméně, kde si vzal, že on by mohl by potkat Vladimíra Holana, tak po podivu. Já jsem to nevzal, na to se ptá divák, tak třeba to... Na to je divák. Tady smrdí. Dobrý, pustíme si další klipový příspěvek, Lajbák. A jaké? Yes.
Jakub Horák zmínil, že koupil obraz Jana Gemrota. Jaký to je obraz? Dostat nějaký mikrofon. Jo, promiň. On zaměl takovou výstavu, která byla... Jejíž motivem i na plakátu bylo schnilý jabko. Takový jabko, který není úplně schnilý, je takový trošku skrabatělý. Samozřejmě my, vzdělanější lidé, si tam najdeme řadu asociací. Jablko z ráje, které už nějakým způsobem došlo někam špatně. A další asociace, které mě nenapadnou, ale někoho třeba jo. A já jsem se tenkrát s Honzou seznámil a já mám na to teorii. Já sbírám obrazy. Mám asi 30 obrazů Boudníka, že Boudník mě oslovil tím životem, který ved. A já si myslím, že kvalita těch obrazů je daná pouze kvalitou života toho člověka. A já jsem si takhle vyčích toho Gemrota. Je na horejnu. Jsem si řekl, že on to někam dovede, protože je konzistentní a někam to vede. Například, když Nečase zradila blondýna, nebo možná někoho jiného zradila blondýna, tak Gemrot říká, moje blondýna mě nikdy nezradila. No už je to trošku slabší, taky už na tý lhavě jenom nebudu. Gemrot tady jediný má herák, proto mu tady leze do prdele. Říká, že posuzuješ dílo podle životu autora, jo? Ne, hele, je to tak samozřejmě daný, že vlastně co ty rozhodneš, co je lepší, co je horší. U hudby to slyšíš, ale u obrazu tam jsou myriády věcí, které nemůžeš vůbec rozlišit. Čili z dnešních výtvarních umělců Honza Gernot je můj favorit a shodou okolností se to setkalo i s tím, že nám začal dělat klipy, které jsou fascinující. Wow. K tomu se tady dostaneme. A jsou naopak lidi, hlavně literáti, kteří nesnáší spojovat dílo a život autora, že to nemá nic společného. To nejsou literáti, to je pouze Kundera, je to Barthes, který ve smrti autora o tom začal mluvit. To je, jako lidi, umění je vždycky... Jsem rád, že aspoň toho Bartha znám. Vždycky to je schopnost překračovat hranice. Umění prostě je symbol nějaký neomezenosti. Jo, to je to hlavní, to je to, co já prostě celý, Mirek, všichni to celý život děláme. To je prostě nebejt omezený, jako překračovat své hranice, jakýkoliv hranice, prostě tohle je umění. To je nejtěžší umění, jako uplácat z něčeho sochu nebo namalat obraz. A tady všichni jsme lidi, kteří překračují hranice. To je základ. Rozumím. A proto jste si vybrali Honzu Gemrota, aby vám udělal klip, ze kterého my si vidíme teďka ukázku. My jsme se možná vybrali navzájem, ne? Že my jsme si ho vybrali. On si vybrali nás. No jasný, tak mě samozřejmě jako přitahuje, co jako Vanessa dělá, protože mě baví jako zkoumat hranice v umění, v hudbě, takže jsem rád, že můžu nějakým způsobem být toho součástí. V současné době teda připravuju pro ně animovaný klip, z kterého možná se tady dneska pustí taková malá krátká ukázka, takový náhled. No a jinak samozřejmě se potkáváme, jako hrál jsem s nima, že jo, v kabaretu a jak už říkal Samír, no je to maják, takže... Dej mi mikrofon, protože já něco řeknu. Máte se maják? Já docela nenávidím mladý lidi, jo, protože já mám hrozný problém s umělcema nebo... Vlastně jsem měl třeba, který jsou mladší, než já, snaží se vyjádřit něco, co já už mám dávno za sebou. Ale opravdu je pár lidí mezi těma mladýma lidma, jako je Honza Gemrot, nebo jako jsou tady holigrůstky, jsou horva na heroinu, dělají super věci, jako mi se to hrozně líbí. Samozřejmě, potlesk. Jako jsou mezi náma, jako nic není ztraceného, ty lidi tady jsou. A já mám opravdu schopnost je nabalovat na sebe. A jestli tady někdo, tak já ho dřív nebo později se jako vyhmátnu a je tady, jo. Honza Gemrot třeba si půjčil z muzea kriminalistiky, byl nějaký vrah v 50. letech, který zavíral ženským hlavy do takových beden a pak je šoustal a sral jim tam kuzně do těch beden a to a podobně. On si to půjčil a nakreslil takhle holky. Tohle je skutečný umělec. Jako ostatní mrtké si jdou vysrat. No tak já děkuju za tenhle kompliment. Samozřejmě i já se jako bojím mladých lidí. Teďka mám poslední dobou jako pocit, že se nějak jako ze všech stali svazáci a že mě nějak jako půjdou někam udat. Takže taky mám jako trošku strach, takže tohle jako možná třeba sdílím. No a jinak samozřejmě s tou bednou je to trošku jako lehce jinak, ale
ten základ je podobný, no. Prostě snažím se vždycky malovat věci, které mě zaujmou a nastudovat je až nějakým jako třeba dokumentárním přístupem. Vlastně podobně jako přístupu ke všemu i třeba k tomu videu. Ne, jako važte si tohohle člověka, važte si všech lidí, kteří tady jsou teďka. Važte si Lucie Michalík, važte si Holigur, važte si Honzi Gamrotu a Pavel Esekse, protože já opravdu ty lidi pečlivě vybírám, jo. Já si k sobě nepouštím, ani Mirek myslím, že ne. Pouštíš si k sobě zmrdy? Ne. Ano, nikdo si ano. Nepouštíme zmrdy k sobě a my jsme opravdu tím vyhlášený. Proto nás lidi nemají moc rádi, protože my hodně to síto... Já myslím, že to je jasný, že si diváci váží a teda další nezmrt ještě, výtvarník je tady Adam Holý. Adam Holý je píča! Nezmrt, ale píča. A teplouš! Ty jsi jim fotil už... Hulí čuráky! Ty jsi jim fotil už několik... Za pajčku. Titulů na alba, i na to poslední? No jasně, na to poslední době. A ty neděláš, jako ty to taky děláš hodně, že jo? Ty neděláš jenom jako... Spolupracuješ jenom s hudebníkama, ale máš nějakou vlastní tvorbu, stejně jako Honza, a jste přesně ty nabalený lidi, jako na někde se setkáváte s tou Vanesou. Ale kde bys viděl to hlavní gro svojí práce? No, musím říct, že rozhodně hlavní gro je spolupráce se Samírem, že to jednak ani nejde. Brasonem! Sakra! Protože Samír a Vanesa, to je jako mistrovský... excesivního umění, ale současně mají hluboké humanistické poselství, že? A to bude tam pravou míru, takhle. A to na těch fotkách kombinuješ, počkej, necháme chvilku, že Adam Holý. Ne, takhle, Adam Holý, jako to, že jsem tady říkal tyhle ty věci, samozřejmě legrace, protože vím, že Adam Holý ze sněma bude chlubit, že jsem to říkal. No, nicméně, Adam Holý je prostě nejlepší fotograf a nejgeniálnější fotograf tady v té zemi, jako neexistuje nikdo lepší. Vy jste se vždycky shodli a vždycky koncept přinesl on. A já neznám lepšího člověka, co se týká... on teďka už nešňupe moc, ale... No dobře, vůbec. Ale jako... Já nevím, co se mu stalo. Tady není nikdo, že on, jako kdo by nebyl nejgeniálnější, ne? Ne, ale on je fakt jako hodně dobrý, jako proto jsem s ním dělal Bruna Ferrariho. Minule jsem se trošku jako... Takhle, on má občas krámy. To je nesmysl. Ale... To je snad normální, ne? Takže mu byli nějaký továrně, chápeš sám. Popová hvězda, že jo? A myslím, že vnáší do pop music takový svěží vítr. Ale tyhle, to je prdě, my jsme dělali s Pablem na Nově. Jako s kreativní producent jsme to dělali. Poslouchej, a dělali jsme tam s jeho bráchou. A jeho brácha je stokrát přehnaný Adam Holý, akorát se jmenuje David Holý. A to je normálně egomaniak, jako, ale že by mě zavřít do bláznice, jo? Jako on co zastává, teda ještě pořád. Ten nám říkal, vykejvete jako oslo. My jsme tam dělali nějaký pořád. Tak Samire, pojď zase zpívat. A vem sebou celou kapelu. A počkej, Adame, ještě něco stihneme, než oni tam dojdou. Jako k tomu, ty děláš jako nějaký, děláš věci jako na zakázku. Zase si to bratra. Zastávám se bratra, musím. Jo. Zastáváš se ho? No určitě, ale tak to je jo. Tak možná to proberu až potom, když tam jsou. A teď bude písnička navázaná na ten klip, který ještě není hotový, ale Honza Gemrot ho dělá pro Vanesu. No. Čili Smutný pán, je to tak? Ne, to jsem tady někde tamhle. To už jsme hráli, hele, to s tou vedl blbě. Jsem tě posle. Tak zavu. Holky z Gimplu! Nothing to do with nannies or anything like that. It's just beautiful dreams. Telephone.
vidět víc než tvá náma. Žít jako dáma. Holky z Gimplu nalítli albánský muk syndru. Díra se nikdy nedoví než lakou holky. Holky z Moravy, kokaina speed. Pomáhá udržet rytmus těla. Zákazník je tvůj pán, tak neplač. Ušej si dítě, už si žena. Holky z Gimplu nalítli albánský muk syndru. Nikdo se nikdy nedoví než lakou holky. Holky z Moravy. Postavou brousta elegán na jeho vaní je jak pouta bezsám. Náhá, hodná, slová ubohé děvče zpívá. Hned další toho smutného pána. Smutný pán. Stop.
od bolesti, je hodně víc, co se nesti. Šešák nebo šák? Šešák nebo šák? Tak dávám. Komu už je jednu šanci, naposledy vyzvu český tanci. Ještě možná otázka na Adama Holýho, že jsme to přerušili před těma dvěma písničkama, že Samir tady povídá o té totální jako upřímnosti, že co žiju, to hraju. A přitom je tam evidentní ta stylizace, že má na sobě vlastně, že jo, oblek a má tu hulku. Jako nějak to uplatňuješ, když fotíš třeba věci pro ně? Že je to vlastně, jako jak se to může kloubit, ta autenticita s tou stylizací? Tak ta jejich autenticita, to je jako sporný, že jo. No právě. Je to taková relaxační hudba, no, tak prostě se snaží celý to aranžmá přizpůsobit tomu, aby se to toho dobře relaxovalo, no. Kurva, je. Samir Halse. Takže je to vlastně jako meditativní hudba. No, velice, no. Jo. A musím říct, že tyhle ty fekální atributy na tým pro mě mě... Počkej, to nebylo fekální, ale... Ještě to řekneš. Ty fekální atributy jsou z prdele ven. Tohle se ti prostě dělá špatně. Pokračujme. Jako já bych začal vyprávět pár historií z tvýho života, ty vole. Ty vole. A to je teda to na hraně, nebo tohle to znamená? Co to znamená to na hraně? Já mám prostě poslední ten problém, že se mi zvedá žaludek, nevím, co to je. Hraje to dobou nebo věkem. No, nicméně... Ale je to teda jako, že seš jako nekorektní v textech, nebo jako, že teda jako bleješ? Co je to na hraně? Definuj to pro mě, jako a pohybuj no, se jako, na hraně. Dělal jsem špatně prostě, nevím, co se dělá. Možná, kdyby tady byl nějaký doktor mezi divákama, tak mi poradí, ale... A tak tady Mirkovi, jako, co, kde ty to vnímáš, jako, to, co je, jako, že to... Víš co, já na tomhle věc vůbec nepřemýšlím, protože si myslím, že to je zbytečný to rozebírat. To buď prostě máš, nebo nemáš. Já myslím, že spousta lidí, kteří znají tohle story, tak vědí, jak to je. Jako bavit se o tom, co je autentický nebo ne, to je první krok k tomu, aby se člověk do toho zamotal. Já se do toho nechci zamotat, protože já to ani neřeším. Kdybych to měl řešit, tak s touhle kapelou dávno nejsem, protože já jsem úplně jiný člověk.
Ale si můžeš použít lupu. No, tak teďka zase řeknu pár historik o papežovi. Jednou jsme souložili s jednou holkou, která přišla z rozšeleniště. Byla to nějaká greenpeacečka. A papež neměl prezervativ, až ustalý přes trenýrky. Ne, existuje určitý pojem, který se jmenuje transgrese, který popisuje překračování sebe sama. Samir to provozuje a stejně to, jako to provozuje geniálně ve svých textech, který dokážou popsat věci, které cítíme a nedokážeme je tak vyjádřit, tak to občas provozuje i v tom, že třeba poblije tady Ježíše Krista a každý hold máme to, co si z toho vybereme pro sebe, ale jeho genialita je nesporná, pro mě tyhle momenty třeba nadušujou, ale nic to nemění na tom, že to je fakt. Je pravda, že teďka je to do jistý míry domácí umění, ne? Je to jenom zasraný život, uvědomte si to. Když to samý veme domů, tak to bude domácí umění. Jo, jo jestli si toho poblitýho Ježíše vezme domů, tak by to bylo domácí umění. A jenom, Mirku, je to teda jako ten důvod, proč máš i ty ostatní projekty, Magnetic, The Nihilist? Ne, to je daný tím, že já, jak jsem blíženec, tak toho potřebuji dělat víc najednou, protože kdybych dělal jenom jednu věc, tak bude blbá, že? To je teda jako můj postřeh, ne, že by třeba jako jsem na něco přišel. Proto já to dělám tolik, jo, protože jsem blíženec. Tak... Já nevím, ty jsi taky blíženec? No, no tak jsme se tady sešli, tady jsou skoro všichni blíženci. Jsme všichni tři blíženci. To je takže je nás tady 8 vlastně. Tak počkej, já se ještě podívám na toho poblitýho scénáře. Jo, tak klip další. A to je ten Leather Strip, a k tomu bys mohl něco říct? No tak k tomu je jednoduchá historka. Larsen. To je člověk, který vlastně v rámci toho žánru, o kterém jsme se bavili, EBM, je to poměrně legendární osobnost, nebo ne poměrně, ale je to legenda. A ten člověk nám dělal vlastně remix na k téhle desce, na písničku Smutný pán. A my jsme rádi, že vlastně tenhle člověk, který je velice, velice obskurní postava. Je teplej. No jasně, tak to je kde kdo. Já to řeknu tu historku. Mirek neviděl, že je teplej a Mirek má fepoji s buzerantů. A tenhle chlápek mu začal psát, drahý kolego. A posílal mu svoje klipy, co má rád. A Mirek mi psal a říkal mi. Psal mi, je, on mi posílá svoje klipy, co který má rád, to je super. Já bych mohl ale takhle to bylo, vole. Říkám, že to je pravda. To jako a já jsem Mirko říkal, ale on je šéf sadomasochistický buzeranský scény v Dánsku. A Mirek, jo. A já právě řek, proto jsme. A řekl jsem mu, a musíš to dohrát do konce. Takže vyfoť fotku, jak byli ze sauny a jela v sauna. Nakonec to dopadlo. Blbý je, že nás se člověk teďka otravuje, ty vole, každý týden tvoje, že sem chce přijest. Oni jsou oba plešatý, vole, to je ten tak problém, ty vole. Možná ti bude potom to pořadu otravovat i jeho nok. Vida, jaký přátelství vzniklo, takže za náma jedou a teď už naplno Leather Strip. Přijdu
Tak třetím hudebním hostem jsou The Holy Groovers. Proč jste si vybrali Holy Groovers? To jsou vlastně řekl, to jsou nejlepší. Protože vypadají, když přijeli v čase, jsou to 20-letý lidi na heráku, kluk s holkou. On zpívá jak Bob Dylan a jsou neuvěřitelní prostě, jako já jsem takový autentický mladý lidi ještě. Já mám trošku problém s mladými lidmi, ale tyhle ty prostě jsou. Jo, jo, ještě máš tady jeden mikrofon na klíně. Jo, tak je to pravda všechno? Jste 20-letý a na hráku? No, jako... Tak jako ta doba je, teď je to trošku jinak, no. Teď jako to je spíš taková záležitost těch 90. let, bych řekl. Metadon. No, jako... Ale... Jako je tohle osobní, no. Je to jako je naše taková osobní věc. A jste rádi za to pozvání od Vanessy Semka? Jako... Jo, je to zajímavý, no. Ale to jako hrajete jako jiný styl, ne? Než to tady zatím dneska znělo. No styl je to jiný, ale tak asi tam něco bude, co taková jako uvnitř asi tam bude nějaký trošku souznění, no. Který navenek možná není to tak vidět, ale jako, mně se ten jejich přístup docela líbí, no. Jako úplně s tím obalem vnějším se nestotožňuji, ale jako uvnitř, to uvnitř, to se mně líbí, no. Přesně, no, já se s tím právě taky stotožňuji, já si myslím, že tady to není ani o tom, co kdo dělá, nebo jak dělá, jo. Ale spíš jde o to, myslím jako mimo tu muziku, ale tady jde právě o tu muziku. Jde o to, že spousta kapel, uvědom si, že spousta kapel si hraje na drogové kapely, drogová kultura, vole, všude zpívají o heráku, já nevím o čem všem. A to nejsou Velvet Underground, který to měli prožitý. To není Lou Reed nebo Štík, který prostě jako to nebyl žádný pokrytec. A tohle jsou lidi. Tady máme kapelu, která má turné a jmenuje se to Čauky Mňauky. Nevím, jestli lidi vědějí, co je Čauky Mňauky. Mňau mňau, to je normálně droga. Ale jsou to lidi, kteří v tom jedou, nejedou. Jenom takhle něco vychytali. Jde o tu autentičnost. No hlavně, já myslím, že důležitý je, že tyhle ty lidi jsou autentický a autentická je hudba. Lidi, kteří vnímají hudbu, to poznají a myslím, že když to zahrajou... Ono nejenom, že jsou autentický, tady jde o to, že lidi a priori prostě některé věci odsuzujou předem. A u lidí, kteří si na to hrajou, tak jako berou jako nějakou hru. Tady u toho se nad tím ani nezamyslej prostě. A přitom jde o to, že jestliže chci něco takového dělat, tak prostě můžu být herec. OK, to je jedna věc, dobrý herec, taky super. Ale tohle nejsou herci, to jsem chtěl říct. No jako... Tak tohle to jako s ním se hodně stotožňuji, no, s tímhle názorem. To je jako obecně problém hodně kapel, no, dneska. Že opravdu jako... Že když až, jako když to v té realitě pak opravdu se s tím ty lidi setkají, tak vlastně se jim to ani moc nelíbí, no. Nejsou schopní to úplně jako přijmout, no. Ale dřív... To vlastně bylo úplně běžné. Mně se to líbí strašně. Tak pojďte zahrát, jestli to jde. Pardon, ještě doplním jenom jednu věc. To není kvůli tomu, že bych se potřeboval z toho nějak vydělit. Ale jenom, aby to padlo. Mně jako abstinentovi věčnému se to právě taky strašně líbí. Protože jsou autentický. Jsou prostě opravdický. Jako... Tohle tady chybí jako na to, v tomhle světě. Tohle to mizí. Autentičnost mizí. Všichni napodobují každýho, lidi napodobují své rodiče, své idoly. To je pořád. Ale jako, pokud víš, to nepřehání. No, to přesně. No. To má teďka... Ale zase to není tak hrozný, ty vole, zase to není tak kurva hrozný. Tak máš nějaký příklad? Ne, ale tak vymožná, hele, takhle vymožná, nevíme všechno. To je klasika. My taky nevíme všechno. My taky kurva nevíme všechno, ale... Na tom se můžeme skupnout. O napodobování všech furt má teďka Jitka Rudolfová moc hezký film Rozkoš v kinech. A taky mi ještě připomínáte Vaška Havelku z Please the Trees, který vždycky říká, že herci nemají dělat hudbu a že sranda do hudby nepatří. Já jsem viděný herce, ten Karel Dobrý, ale ten doufám hudbu nezačne dělat. A když, tak by možná nebyla moc vzdálená. Tak teď jsme mluvili o The Holy Groovers a ty nám teďka naživo zahrajou. Yeah.
Máme tam, Johanko, nějakou otázku od diváku? Ale máme tady otázku od Vojty FIFA. Jak vypadá běžný den zpěváka vašeho kalibru, asi na Samira? Máte naladěno? Jo. Tak otázku zodpovíme po písni. The Holy Groovers. Samire, to byla otázka na tebe z Facebooku, jak vypadá běžný den zpěváka vašeho kalibru? No tak nic výjimečného, vzbudím se v 12:30, půl dva závěs, ty vole. Potom jdu naproti k Větnamcům pro ovoce, k obědu jim hlavně ovoce. Vyzvracím se až večer. Potom chvilku pracuju, jakože přemýšlím nad veršema, jakože prostě ze života se snažím vytáhnout nějaký verše. No, potom přijde přítelkyně domů z práce a lehneme si do postele, koukáme se na seriál a já mu usnu. Dobrý. Myslím, že lidi čekali víc, ale ta věc je ta, že vlastně ono tohleto maskuje ty bouře, které ve skutečnosti se odehrávají v jeho podvědomí. Když to, kdyby ty bouře se odehrávaly veřejně, tak v tom podvědomí už není nic a tudíž žádná tvorba, že? Pěkná analýza. A je tady... Neříkám nic. Je tady ještě jeden host, LP Fish, šéfredaktor Živlu, časopisu, který... Vychází možná podobně dlouho, jako Vanessa existuje. No, vychází od 95. roku a Vanessa, nevím, kdy byla první ta LPčka, ale... 90. První. No. Tak ale rozhodně je to takový ten proud těch devadesátníků z těch 90. let, to jakoby pochází, to je podobná. A taky už prošel různýma epochama, stádiama. Určitě. Různě se měnila ta podoba a to, co zůstává pořád stejný? No, zůstává, jakoby my jsme vždycky byli časopis, který byl v alternativní scéně český. Ze začátku jsme byli víc jakoby do toho kyberpunku a do takových věcí, které v 90. letech velice rezonovaly mezi, jako v časopisech.
pak se během vlastně strašně krátké doby, nějakých 5 let, zjistilo, že takové věci jako virtuální realita a kybers prostor a takové věci se nám vlezou do telefonu, takže to přestalo být takový jakoby zásadní gro, protože se z toho stal mainstream, ale zůstali tam jakoby zajímaví, divní lidi, kteří si myslím, že ten živel je zajímavý hlavně tím, že jakoby dokáže zachytávat divné věci a divní lidi v kultuře, kterýma se třeba nikdo ani moc jakoby nezabývá, nebo má strach se s nima zabývat, nebo je možná jakoby komerčně náročnější se těma lidma zabývat, protože jakoby to je složitý. No. Já bych se chtěl zeptat, protože já jsem samozřejmě 90. sledoval Okno a teď se mi dostalo do ruky pár dílů posledního živlu. Jsou tam nesmírně zajímavé texty, odkazy. Koupil jsem si podle toho pár knížek a několik CDček. Jak často ten živel vůbec vychází? A nějak, jak to běží, jsem si to zapomněl předplatit, což ale udělám. A je fascinující, že ty texty jsou hutný opravdu a velice zajímavý. Hele, živel vychází dvakrát ročně, v podstatě se nám daří ho dělat nějak tímhle způsobem to, co jsi říkal o těch textech, je to vlastně dneska už asi jedinej časopis český, kde vycházejí texty, které mají třeba 20 tisíc, 40 tisíc znaků, jako opravdu velký texty. Ano. Je to tím, že je to taková kniha, že je to takový almanách a myslím si, že právě díky tomu, že děláme ty dlouhé texty, tak jakoby je tam poměrně velký tlak na ty autory. Jo. Nemůže, myslím si, do živlu psát úplně každý a napíše každý. A od nějakých opravdu mistrů svého žánru, jako třeba teďka v posledním čísle, vlastně dávali dohromady číslo specialisti na H.P. Lovecrafta, skvělého zakladatele vlastně moderního hororu. Například v tom čísle, kde, a jsem rád, že to říkáš o těch mistrech, protože já jsem tam měl svoji povídku, tam byl fantastický materiál o sovětský sci-fi, takový z těch 50. let. Mě to samozřejmě fascinuje k mrakům Magellanovým a tyhle ty začátky vlastně, který ještě pořád jeli v tom modelu, že existuje určitý sovětský člověk, bude nová společnost, která bude nějakým způsobem formovaná. To byl fantastický materiál, který nedokážu si představit, že by vyšel v jakýmkoliv jiném médiu, protože to je tak vlastně okrajový a přitom ten člověk, co to napsal, byl skutečně génius. Já jsem četl asi třikrát a fascinuje mě to. To psal, myslím, Pavel Vachtl tohle. Co? To psal Vachtl, tak ten u mě dělal přednášku o fyzice a to je chytrý člověk. Chtěl bych se teda zeptat, jak to vlastně vypadá ekonomicky, člověče, s tím živlem? Hele, ekonomicky... Zaplatí se to z toho, co se prodá, nebo... Tím si nejsem jistý, že se to zaplatí. Hele, my jsme vlastně jako jediný časopis, asi takovýhle alternativní český, nejsme závislí na nějakých dotacích ze státu, máme svýho vydavatele, je to člověk, který normálně podniká, má svoje biznesy, ale který právě, to hezký, že jsi to řekl s tím Oknem, který vlastně jel už ve vydávání Okna před převratem a potom se jakoby oddělil. My jsme vlastně z Okna vznikli, že? Živel vznikl tak, že to byli vlastně grafici z Okna, obohacený o Ivana Adamoviče, o Davida Kořínka a o mě, který jsme začali dělat texty. Já jsem se teďka ztratil, zapomněl jsem. Kolik to má náklad? Náklad to má 2000, vychází to dvakrát ročně a v podstatě se to vyprodá. Jakoby. Bych se ještě chtěl zeptat, jestli můžu poslední věc. A opravdu poslední, no. Ano, ona je obecnější. My jsme se s Jakubem neviděli strašně dlouho. Je to tak, já využívám. Jo, ještě můžete po vysílání si strašně dlouho popovídat. Right. Já si myslím, že výhodou tištěné formy oproti webu je to, že je určitým způsobem uzavřená, čili že má začátek a konec. No. Chtěl bych se tě zeptat, co si myslíš o budoucnosti tištěných věcích? Bavíme se tady o něčem, co vychází 2500, ale pro mě to pořád má smysl. Já si myslím, že budoucnost tištěných věcí je právě tady v těchto jako úzce profilovaných časopisech a v těchto věcech, které třeba stojí 3 kila, ale který člověku vydrží prostě 2 měsíce, to v klidu může číst člověk, protože je tam opravdu těch textů dlouhých hodně. Jo. Myslím si, že my rozhodně nepůjdeme jakoby cestou nějakého webu. Web máme, jedou tam nějaké věci, ale pro nás je hrozně důležitý ten artefakt, to, že si to někdo může vzít do ruky, to, že je v tom strašná práce grafiků, to, že jako děláme s kreslířema místo fotografií, jo, je to opravdu
tohle je práce prostě za půl roku nějakých 50 lidí, který do toho dají všechno a je to hrozně cítit. Vy ke každému číslu přibalujete CDčko, že jo? A to dělá kdo výběr té hudby? CDčka, ta dramaturgie, to vlastně dělá jakoby ten šéfredaktor s art direktorem, což jsem jakoby já s Petrem Krajskem, ale my si na to vždycky volíme jakoby nějaký lidi různý. To znamená, že buď to přijde takovou formou, jako třeba tohle CDčko, který pro nás dal dohromady Daniel August z Islandu, z kapely Gas Gas, což jsou vlastně nevydané věci, které on udělal a dal nám je. Jo. Společně džábla! A druhý možný rozměr těch CDček jsou nějaký kompilace, jo. To jsou třeba kompilace, které... Společně džábla! V roce 2010 objevili brněnskou nezávislou scénu. Pán nás volá. Společně džábla! Tak to vypadá nakonec hovoru o živlu. Pohodě. Spolkni ďábla! Dáme ďábla. Lepší je si ho přečíst. Spolkneme ďábla. Still crying, still screaming, and he says, don't fight me, mommy. Disco Pizza!
je tam ještě něco od diváků, máme posledních pár minut na to dát prostor jim. Ještě tady máme, ale to nevím, jestli je na pár minut. Filip Samaro Radosta se ptá, jestli má umění hranice. Nemá. To už máme vyřešený. Takže hotovo. Protože umění tak kumbare. Naopak to bylo kratší, než jsme si mysleli. Nemá. No, ještě tam jedna je, tak máte ještě poslední zrcadla. Ach jo, asi bychom jí dali. A mezi tím, než se ještě pánové připraví... Kdy ty obrazovky televizu... Aha, tak ještě máme času dost. Prej. No to nevadí, tak se může připravit. A tak pojďme za tu fanouškovskou sekci, ta dostala nejméně prostoru dneska. Jako, co to obnáší být fanoušek teda Vanessy? A jak se to stane? Prostě, že to máš rád. To za prvé, to je jasný, ale mě na tom nejvíc drží. U nás není nikdo, kdo by měl v sobě takovou míru kontroverze a pravdy jako oni. Všechno to jsou vymyšlené sračky a tohle to tak prostě je. A jsou jediný. Nikdo jiný takovej není. Nikdo. To je zajímavé, jak se tady pořád opakuje ta autenticita jako a pravda. Já jsem neřekl autenticita. Ne, no ale řekl jsi, jako, že nic nepředstírá, jako to je stejný, jo. Hele, my jsme se o tomhle, jestli se do toho můžu napojit, jo, o té autenticitě, my jsme se o tomhle bavili v jednom rádiu nedávno s jedním pánem a přišli jsme na to, že vlastně jak se používá ten termín alternativní umění a takový, tak je to vlastně blbej termín. No, a mnohem, zvuku, je to a mnohem já mám chlupa, ale mnohem zajímavější absolutně. Je ten termín to autentické umění, jo, to, že to ti lidi dělají sami od sebe, že to dělají bez toho, aby měli něco zpátky. To je to složité. Já nevím, já jsem zažil takových sympozí nad slovíčkem alternativním, že naše katedra se jmenuje alternativního divadla. Já to nesnáším, jako, už, no a právě, že už to podle mě ani nemá smysl řešit, co to je alternativní a on s tím autentickým je jako hodně podobný. Je to tak jako, jedno s druhým, ty vole. No. Hele, je to přirozený prostě, ty lidi jsou takový a můžeš velmi dobře vysledovat jakoby, to, jako ze školu, to autentické umění, takže se prostě projevuje v nějaký časový době. Podobně. Jo. Myslím si, že třeba já to takhle odvedu k tomu živlu. Jo. My jsme třeba tady objevili fotky z 19. století, které se dělaly jako běžnej pop. Jakoby. A byly to fotky mrtvých dětí, jsou to posmrtní fotografie. Jo. A to je autentické umění. Jo. A stejně tak autentická je Vanessa, a stejně tak... Je to prostě něco, co vzniká, protože to má nějaký estetický rámec té doby. Jako jo, rozumím tomu. A na nic si to nehraje. A na nic si to nehraje. Nic nepředstírá, no, ale mám pocit, že někdy je to hrozně těžký odlišit. To kurva, že jo. To kurva, že to hajzlo. A že jako to měřítko není v tom, že jako ty žiješ ten život, víš to, že tohle to z toho to autenticky nedělá. A ještě Pablově mikrofon. To bych se musel bavit s jeho ženou. Já jsem teďko jako... Otevřel knížku Kmeny nula. Ona vyšla teďko minulý týden. No ona vyšla jako druhá. Jasně, ale to je Kmeny nula, to jsou do roku 89. Tam třeba jako je alternativní kultura, kterou ten napsal on Chadima. A ten tam první, co tam jako je, tak my nejsme underground. A oni hrozně se tam vůči undergroundu vymezou úplně nesmyslně, jako po Magorově smrti, jako se tam do ní naváží a podobně. Ale jako alternativní kultura ani underground není jako v žádném rozporu, jako můžou si každý dělat, co chce, a jako, že tomu někdo říká tak nebo jinak, jako neměl bych s tím problém, jako s tím má Chadima, teda to jako mě fakt docela jako se naštvalo, jako asi bych na to měl reagovat, takže to byla moje reakce aspoň tady. Ta autenticita je prostě zrcadla. Takže zrcadlama končí dnešní tečka páteční noci z Brna, příště opět z Prahy. Loučí se tady všichni hosté Vanessy a hlavně Vanessa svou hudbou. Srdcadla, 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 srdcadla
nechceš ho soudit, nechceš ho srovnávat, nechceš jich svědět, nechceš ho znát, nechceš mít názor a nechceš znát ten jeho. Povrhuj tebou, pro něj jsi obyčejnej šmejk. Srdcadla, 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 srdcadla. Povrhuj tebou, pro něj jsi obyčejnej šmejk. Srdcadla, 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 srdcadla. Everything around me became suddenly unreal, as if in a dream. Thank you.